Střelci, ahoj! Střelci, tak máme tady březen 2024 a víte, že 10.3. proběhne novoluní ve znamení ryb a že to je důležité novoluní, protože znamená takový nějaký předěl. A střelci, u vás se to bude týkat bydlení, domova, rodinného zázemí. Střelci, teď je potřeba naplánovat nějaké nové činnosti kolem tohoto. Nemusíte je dělat hned, ale víte, že podle toho, jak člověk bydlí, že to je hodně důležité, že to klidně může být více míst, ale že se ve všech těch místech nebo na všech těch místech máte cítit bezpečně a v pohodě a hlavně, že máte být obklopení láskyplnou rodinou. A jaké máte rodinné vztahy, jak to ve vaší rodině funguje, hodně to záleží na vás, takže se snažte. Jestliže budete chtít zharmonizovat nějaké téma, které se týká energií vy a nějaká žena, tak ho zharmonizujte, protože teď je na to, abyste zharmonizovali sebe a ženské energie, úplně ten nejideálnější stav. A milí střelci, víte, že 25.3. proběhne úplněk ve znamení váh a že ten úplněk ve znamení váh pro vás bude znamenat společenské události, přehled, kdo je váš kamarád, kdo není váš kamarád, jestli se stýkáte se správnýma lidma a jestli jste ve společnosti, která vás naplňuje a baví. A jestli ne, tak tu společnost změňte a možná se dozvíte, že vás někdo zklamal. Nevadí, střelci, vy jste střelci, vy si uděláte okamžitě nové přátele. Vždyť vy jste společenští, o co jde. Krásný březen, mějte se hezky, ahoj.